Milí studenti, v tuto chvíli se dostáváme k řízení otáček a synchronních strojů. V celém dalším výkladu budeme předpokládat třífázový asynchronní stroj, pochopitelně symetrický a symetrickou napájecí soustavu. Podívejme se, jak se spočítá úhlová rychlost rotoru asynchronního stroje. Pro ní jsme už poznali vztah. Určitě víte, že úhlová rychlost rotoru je rovna synchronní úhlové rychlosti krát 1 méně S. Tady bych podotkl, že S znamená skus stroje. Synchronní úhlovou rychlost můžeme také vyjádřit jako úhlový kmitočet té napájecí soustavy dělený počtem polpárů. Tady by asi nebyl problém od toho úhlového kmitočtu přejít k frekvenci. Víte, že vlastně by to bylo 2 pi krát frekvence té napájecí sítě děleno počet polpárů a tady jenom opíši to 1 méně S. Takže v tuto chvíli máme úhlovou rychlost rotoru, vyjádřenou tedy pomocí frekvence sítě. To 2 pi je pouze tedy přepočítací konstanta mezi frekvencí a úhlovou frekvencí. Já už dále nebudu převádět na otáčky za minutu, to myslím, že zvládnete. Myslím, že se můžeme vlastně bavit o úhlové rychlosti rotoru. Podívejme se na to, jakými způsoby se tato úhlová rychlost dá měnit. Tady je to asi celkem jasné. 2 pi je konstanta, to se měnit nedá. Jednička je také konstanta, takže toto si potrhneme a všechno ostatní můžeme teoreticky měnit. To znamená, otáčky asynchronního stroje můžeme měnit změnou skluzu. To je první způsob, takže měnili bychom tady skluz. Nebo můžeme měnit počet polpárů toho stroje, a nebo můžeme měnit frekvenci sítě. Tak, všechny tyto tři způsoby vedou vlastně ke změně této úhlové frekvence. No a začněme tyto jednotlivé způsoby diskutovat. Co vlastně znamenají a jestli jsou pro technickou praxi vhodné. Tak, já jsem tady jako první dal změnu skluzu. Jak by se taková změna skluzu stroje provedla, asi tušíte. Víte, že u neřízených pohonů je ten stroj popsaný svojí mechanickou charakteristikou. Tady máme úhlovou rychlost rotoru, tady máme zatěžující moment. Standardně ta mechanická charakteristika vypadá takto. Předpokládáme, že stroj je tedy něčím zatížený, neběží úplně na prázdno, pohání například ventilátor. No a mně teďko stačí, když tomu stroji změním napájecí napětí například, takže stačilo by přepnout ho třeba, pokud běží v trojúhelníku, ho přepnout na hvězdu. No a efekt bude takový, že všechny momenty, o nich víme tedy, že jsou úměrné kvadrátu napětí, takže všechny momenty se zmenší a nová mechanická charakteristika při tom sníženém napětí bude ta modrá. Všimněte si, že se nám posune pracovní bod, takže původně vlastně pracovní bod byl tady, toto byl průsečík P1. No a pokud jsme tedy tímto způsobem snížili otáčky, tak se posouváme do průsečíku P2. My víme, že tady máme vlastně synchronní úhlovou rychlost, tak to si můžeme udělat stupnici skluzů od 0 do 1, takže při synchronní úhlové rychlosti je skluz nulový, nakrátko je skluz jednotkový a všimněte si, že ten nový průsečík má větší skluz S2, než měl ten původní průsečík S1. Takže pouhým například snížením napětí na svorkách toho stroje, které můžeme realizovat velmi jednoduše, pouze třeba tím, že nepřepneme do trojúhelníka, ale necháme stroj běžet trvale ve hvězdě. Mlčky tedy předpokládáme, že stroj je vlastně označený takhle na naší síti, to je velmi důležitý předpoklad.
máme 400 voltů, no tak my jsme vlastně nepřepli do toho trojuhelníka, necháme ho ve hvězdě, nenapájíme těmi jmenovitými 690 volty, ale napájíme tím sníženým napětím 400 voltů, takže charakteristika toho stroje vypadá takhle. Až sem se to zdá jednoduché a krásné, ale všechno jenom dočasně. Aspoň se to zdá krásné do té doby, než si v sešitě najdeme výkonovou bilanci toho stroje. My víme, že výkon nějakým způsobem vstupuje do rotoru, tady se nám rozděluje na ztráty, delta P je 2, a tady se nám rozděluje na ten zbytek, který tvoří ten vnitřní výkon stroje, což je při zanedbání mechanických ztrát přímo mechanický výkon. U této bilance výkonů najdeme malinkou poznámku, a sice, že rotorové ztráty stroje se rovnají P delta krát S a P delta je ten výkon přenášený do rotoru. Takže ono to, tento způsob, ať se zdá jednoduchý, prostě nějakým způsobem docílíme většího skluzu, tak moc pěkný není. Uvědomte si, že velký skluz vede také k velkým rotorovým ztrátám. Takže nejen, že je tento způsob nehospodárný, ale uvědomte si, že nám produkuje velké teplo v rotoru stroje a rotor stroje se obzvlášť špatně chladí. Takže já už tento způsob dále rozebírat nebudu a napíšu pouze nehospodárný a všestranně nevýhodný, takže prosím vás, nebudeme se o tomto způsobu dále bavit a prakticky se nepoužívá. Jsou tady před námi dva další a mnohem lepší způsoby. Tím prvním je změna počtu polpárů a tím druhým, nebo chcete-li za C, je změna úhlového kmitočtu té napájecí sítě toho stroje. To znamená změna úhlového kmitočtu na svorkách stroje. No, možná se zeptáte, jak se dá měnit počet polpárů. Vy jste přeci zvyklí, že stroj má nějakým způsobem od výroby počet polpárů daný. Takže co to tady vlastně teďko rozebíráme? Změna počtu polpárů. Prosím vás, většina strojů skutečně má pevně daný počet polpárů a tato změna u většiny strojů není možná. Na konci 19. století ale vymyslel švédský elektrotechnik Dalander takové trošku speciální vynutí, které tuto změnu počtu polpárů umožňuje. A co víc, toto takzvané Dalanderovo vynutí se používá do dneška, protože to vynutí je vlastně hospodárně využité. Představte si, že byste chtěli měnit počet polpárů bez toho Dalanderova vynálezu. No, tak by vám zbýval jediný způsob, a sice do drážek stroje založit těch vynutí několik, a každý z těch vynutí by mělo jiný počet polpárů. Čili pro dvoupólový, čtyřpólový, šestipólový stroj a tak dál. A tato jednotlivá vynutí byste odděleně vyvedli a odděleně byste je přepínali. Uvědomte si, že kdybyste měli, a tady se omlouvám, mám psát P, dvoupólový, čtyřpólový, šestipólový, P vlastně znamená počet polpárů. Tak. Uvědomte si, že když byste měli stroj, který má například tři založená vynutí ve statoru, tak vždycky bude připojeno jenom jedno. Například byste zapojili stroj, aby běžel jako čtyřpólový a tato zbylá vynutí by lidově řečeno zahálela. Takže ten stator by byl neúměrně drahý, neúměrně velký, stroj zbytečně těžký a efekt z tohoto by byl minimální. To znamená, tento způsob, kdy založíte do drážek vícero vynutí, každé má jiný počet pólových dvojic a tato vynutí odděleně přepínáte, se používá velmi výjimečně a používá se tam, kde nejde použít toho klasického Dalanderova vynálezu, o kterém se budeme bavit za chvíli.
To znamená, příkladem jsou velmi malé motory, například jednofázové motory z digestoří, což beru pouze jako zajímavost, rozhodně se tomuto dále věnovat nebudeme. Tak, podívejme se na ten daleko hospodárnější způsob, na to daleko hospodárnější řešení Dalandérovo. Pan Dalandér žádá, aby veškerá měď, která je na tom statoru, byla protékaná proudem. To znamená, aby tam nebyl ani jediný závit, lidově řečeno, na zmar. Takže v každém okamžiku musí být všechny části toho vynutí protékané proudem. A my teď ukážeme základní úvahu Dalandérovu. My si představíme dva stroje. Toto jsou jejich rotory a představme si, že máme jednu fázi toho vynutí, kterou takto soustředíme do cívek. To je docela běžné, vynutí je rozložené v drážkách a my si prostě soustředíme účinky toho rozloženého vynutí takto do dvou cívek. Upozorňuji, že jde o cívky jedné fáze, takže já je například označím A a A0, abyste to nepletli s dalšími fázemi. A pan Dalandér si uvědomil, že pokud ty magnetické toky obou těchto sekcí jdou takto v jednom směru, tak ten stroj se chová, jako by měl jediný pól pár. Čili tady P je 1, respektive jde tedy o stroj dvojpólový a velmi snadno si můžete představit, že magnetujete jakoby jedinou cívkou s dvojnásobným počtem závitů. Pokud ovšem v jedné té sekci, například v tom A0, obrátíme směr magnetického toku, tak stroj už se nebude chovat, jakoby měl jediný pól pár, ale podle základu elektrotechniky půjde o stroj se dvěma pól páry. Čili tady P se rovná dvěma, respektive jde tedy o stroj čtyřpólový. Takže všimněte si, že Dalandérova myšlenka stojí vlastně na pouhým otočení změn směru magnetického toku v jedné sekci vynutí. Pouze v té sekci A0 přehodí magnetický tok a vynutí změní svoje vlastnosti a přepne vlastně počet pól párů. Dalandérova myšlenka je v skutku geniální, měli byste ji znát, ale bohužel je malinko omezená. Pan Dalandér nám umožňuje přepínat počet pól párů vždycky v poměru 2:1, nebo 1:2, chcete-li. Čili můžeme takto vyrobit motor, který bude mít počty pól párů 1:2, 2:4, 3:6, ale nemůžeme vyrobit například motor, který by se dal přepínat 1:3. To znamená, měl by být 2- nebo 6-pólový. To pomocí Dalandérovy myšlenky nevyrobíme. Ale to nám nevadí, přepínání počtu pól párů se používá například ve vzduchotechnice a ve vzduchotechnice nám naprosto bohatě stačí, pokud budeme mít motor, který bude se dát přepnout jako dvoupólový, čtyřpólový nebo čtyřpólový, osmipólový a podobně. Tak. Čtyřpólový, osmipólový. Já se omlouvám, já to tady píši místo 2P, píši raději P, ale myslím, že je to asi celkem jedno. Tak, co tušíme? Nechme si tady ještě ty obrázky a podívejme se, co potřebujeme k tomu, abychom mohli vyrobit to Dalandérovo vynutí. Všimněte si, že je nezbytně nutné, aby každá fáze toho vynutí byla rozdělená na dvě sekce. My ty sekce nemusíme vyvádět takhle odděleně. Nám stačí, když to malinko zjednodušíme a pro nás bude důležité, když například tu fázi A vyrobíme tímto způsobem.
Nemusí obě sekce být vyvedeny odděleně, to by bylo naprosto zbytečné a složité, takže tohle ne, my ty sekce uvnitř propojíme, takhle je propojíme a vyvedeme ten střed. A teď už se podívejte, že velmi jednoduchým způsobem, pomocí kontaktového přepínání, můžeme vlastně měnit směr proudu a tedy i magnetického toku v té jedné sekci. Takže představme si, že v prvním případě připojíme zdroj takto. Takto máme orientované napětí. A tady nám teče proud. Jelikož prostředek je nezapojený, tak vlastně proud je v obou sekcích stejný. Takže teďko máme v obou sekcích stejný proud. Pan Dalander tedy požaduje, aby se v jedné sekci dal směr proudu změnit, tak to udělejme, vezměme to též vynutí. A pokusme se teďko změnit směr proudu v jedné sekci pouhým přepojením zdroje. A myšlenka je asi následující. Tyto konce spojíme a zdroj dáváme sem. Takže zdroj máme takto orientovaný, například. A proudy nám teď potečou takto a takto. Všimněte si, že skutečně tady ty sekce jsou vlastně řazeny teď paralelně a došel jsem k tomu, k čemu jsem dojít chtěl. V této sekci A0 se pouhým přepojením z tohoto schématu sem změnil směr proudu oproti té sekci A, takže dáme do modrého rámečku a jsme u tedy naší představy toho dvoupólového a čtyřpólového vynutí. Asi je jasné, že všechny tři fáze motoru budeme muset vyrobit tímto způsobem. To znamená, tady máme pouze jednu fázi toho Dalanderova vynutí. Dalanderův motor musí mít skutečně všechny tři fáze provedené tímto způsobem a bude se přepínat velmi často mezi takzvaným trojúhelníkem a dvojhvězdou. Není to sice jediný možný způsob přepínání, ale je nejčastější. Takže představme si teďko, že takto vyrobíme všechny tři fáze, takto vyvedeme ty prostřední odbočky a bez velkých důkazů by se zdálo, že ten trojfázový Dalanderův motor má 9 vývodů. Ukazuje se, že by to bylo zbytečné vyvádět. Tyto vrcholy necháme trvale propojené. A v případě A budeme napájet sem, to znamená združené napětí je přivedeno mezi kraje obou vynutí, prostředky jsou nezapojené a pak jde o spojení trojúhelní. V případě B uděláme tu věc, že propojíme tyto středy do jediného uzlu a středy jsem propojit nechtěl, to jsem řekl špatně teďko, propojíme vlastně tyto kraje do jediného uzlu a napájíme sem do těchto středů. Promyslete si, že napájecí zdroj, který je vlastně přivedený teď sem, proti tomuto společnému uzlu, jakoby napájí ty dvě sekce paralelně
a v jedné sekci se změnil směr proudu. Čili ten zelený případ je zapojení takzvané dvojhvězdy. Existují ještě další jiné způsoby pro přepínání, ale způsob trojúhelník dvojhvězda je nejčastější. Milí studenti, ne vždycky to tak musí být, ale většinou v té dvojhvězdě máme vyšší rychlost toho motoru, čili tady máme počet pólových dvojic 1 a v trojúhelníku máme počet pólových dvojic 2. Je to dáno tedy orientací té cívky přímo v tom motoru. To znamená, jde o postavení začátku těchto cívek jakoby geometricky v tom vynutí. Nebudu to již dále rozebírat. Existují i jiné způsoby, které se používají méně. Možné je například přepínání hvězda, dvojhvězda a podobně. Tak, v tuto chvíli vám děkuji za pozornost.